Ahoj dámy a pánové, vítám vás na kanále Krejcak u stavby papírového modelu Caterpillar D400D, což je vozidlo určené především do lomů a na těžkou práci. Nejdřív začnu s tím, že si některé díly vyřežu, používám skalpel, já na papírové modely nepoužívám nůžky na vystřihávání, ale skalpelem dílky vyřezávám. Mám dílek vyřezaný, následuje rýhování, nařezávání a samotné ohýbání a tvarování dílku. Podlepuji slabším kartonem, mám tady nějaké dárkové poukazy, vizitky a podobné věci, čím to podlepím, trošku zesílím a lépe se mi to následně lepí takzvaně natupo a hlavně je to i trošku pevnější a drží to lépe tvar. Dílky musím také zaretušovat, návod na retušování, tutoriál na retušování můžete aktuálně vidět vpravo nahoře, vyjela karta, kde se můžete překliknout na tutoriál. Snažím se u retušování dodržovat střídání barev, to znamená u tohoto konkrétního dílku část, kde je žlutý tisk, tak retušuji žlutě, část, kde je potom černý tisk, tak retušuji barvou černou. Začnu celý model stavbou kabiny, no a nejdříve si musím připravit všechny dílky. Jak už jsem říkal, raději lepím dílky natupo a hodně si je podlepuji, ať už je to silnější karton, nebo klidně i slabší vizitky, dárkové poukazy, aby dílek lépe držel tvar a lépe se mi to celé potom kompletovalo dohromady. Mám tedy připraveny základní dílky na kabinu a jdeme ji dát dohromady. Walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me. I've been flying from town to town. Tonight, we are heroes tonight.
Konkrétně tento model nabízí dvě varianty obtížnosti. První varianta je opravdu jenom krabičkový model, který má pár dílků. Druhá varianta je varianta, kterou stavím já, která je trošičku obtížnější, například třeba tady blatníky, nebo potom i u korby různé dílky, které jsou, nebo které mohou být jinak, mohou být zjednodušeny a nebo mohou být náročnější. Další celek budou kola. Úkol jsem si dal trošku záležet na tomto modelu, hlavně chtěl jsem si tady vyzkoušet nové věci. Zaprvé jsem si vyřezal laserem, řekněme, tyhle ty disky, abych udělal přesný tvar a rozměr toho kola. Nemusel jsem několikrát na sebe namotávat papír. Já osobně mám rád, když jsou kola u modelu hodně pevná, mají dobrý tvar, ale hlavně mají pevnost, protože víceméně potom drží celý ten model. I když tenhle ten model je malinký, ale jsem takto zvyklý to dělat, aby se kola potom nedeformovala vlastně vlastní vahou toho modelu, což se po několika letech třeba může stát. Takže udělám si takhle ten vnitřek toho kola, řekněme nějaký disk. No a potom jsem u tohoto modelu chtěl vyzkoušet věc, kterou jsem ještě nedělal, a to výrobu vlastních designů pomocí laseru. Naskenoval jsem si tedy k dílek nebo dílky, kde je design do modelu. Následně jsem si to v grafickém programu upravil, natočil, vyřízl jeden ten design, barevně označil černou barvou tak, aby to potom šlo dobře použít právě na řezání toho laseru. Takže jsem opravdu vycházel z toho originálního, z té originální předlohy, z toho originálního dílku, který byl v té vystřihovánce. No, přebarvím vlastně na černo, abych to potom snadněji mohl poslat do laseru. Tohle je výsledek, není to úplně pravidelný, není to úplně přesný, na druhou stranu zase úplně do nějakého nanometru nebo něčeho podobného to stejně řezat nebudu. Následně použiji program, ve kterém si to ještě upravím, nastavím parametry toho řezání. No a pak už nezbývá, než poslat celý výrobek na laser a zkusit, jak to bude vypadat. Řezal jsem to zase na nějaký takový slabší karton, nedokážu říct šířku, našel jsem doma zase nějaký dárkový poukaz, to byl. Já jsem s výsledkem velice spokojen, mile mě to překvapilo, můžete vidět, že opravdu ten relief tam je, jinak tloušťka toho kartonu byla někde řádově 0,3 mm plus minus, což mi přijde úplně ideální, nebo nepřijde mi to, že by to bylo zase až tak moc. Jo, asi při přepočtu by to bylo hodně, ale je to 1:100 měřítku, takže 0,3 mm, kdyby to bylo 1:10 jsou to 3 mm, 1:100 je to 30 mm, to znamená 3 cm design, mně osobně nepřijde zase tak moc, možná je to ještě i málo ve výsledku. Potom klasika, gumová podložka, něco, nebo měkká podložka, nějakou kulatou tyčinku, tyčku, to už je jedno, no a válením docílím toho, že ten design pěkně zaoblím. Tohle je důležité, protože když byste se ho snažili udělat rovnou na to kolo, on by se mohl lámat. Zaříznu potom na rozměr, musel jsem jednu řadu nakonec uříznout, byl trošku delší, respektive já měl asi trošku menší ten prostřední disk, takže musel jsem uříznout ještě jednu řadu navíc, no a následně všechno přišlo slepit dohromady. Tady to uříznutí aktuálně nevidíte, já ho uříz ještě potom. A klasicky Herkulesem, protože je design papírový, nalepím vlastně na ten vnitřní disk.
Hodně jsem přemýšlel, jak kolo následně barevně upravit, protože klasicky stříkám pneumatiky barvou Tamiya XF85. Tady by to bylo hrozně tmavý a hlavně chtěl jsem ty bočnice zanechat v té grafice toho modelu. Nakonec jsem si tedy smíchal barvu Tamiya XF85 a s bílou Tamiyou v poměru asi 1:3 ve prospěch té bílé. Udělal jsem si takovou řidčí a tím jsem víceméně ty dezény takto napustil. No to udělalo takový, řekněme, tmavě šedý povrch, což mi vůbec nevadilo, protože ještě jsem plánoval následně jednu úpravu. Dával jsem si opravdu záležet, aby to zateklo do všech těch spádů celého toho dezenu. Následně jsem si vzal barvu takovou nějakou okrovou a suchým štětcem, metodou suchého štětce, to znamená, že jsem nabral trochu barvy, potom do hadru, následně do tmavého papíru, abych viděl, že už tam nic není, jsem se snažil ty chlupy co nejvíce očistit, no a tím jsem potom ten dezen začal přejíždět. Ono, někde to může potom vypadat, že je to až moc světlý, já ve výsledku chci tenhle ten vůz stejně použít jako vozidlo do takového většího projektu, kde by mělo jezdit v jakémsi lomu. Proto mi nevadí, že ty kola jsou takhle světlá, naopak, myslím si, že to potom bude žádoucí, že to sladím vlastně s povrchem toho, té podstavy nebo s povrchem nějakého toho, řekněme, dioráma trošku v uvozovkách. Následně tedy přišlo nalepení bočnic, musím říct, že ta barva, ono, kamerka trošku zkresluje, ale ve výsledku v reálu to až tak ohromný rozdíl mezi tím dezénem, tím běhounem a tím tou bočnicí není. Takže z koly jsem byl spokojen a na to, že to byl první pokus vlastního dezénu, tak za mě spokojenost. Další věc, kterou jsem si chtěl trošku zase udělat víc modelově, tak bylo zábradlí. Takže jsem si vzal drát, pokud se nepletu, byla to nějaká 0,6 mm a začal jsem to slepovat dohromady. Samozřejmě 0,6 mm v tuhle chvíli je možná trošku víc, je to 6 cm trubka v reálu, nedokážu říct, jaký přesně rozměr má to zábradlí na tom stroji v reálu, ale aby to bylo proveditelné, přišla mi nejlíp ta 0,6. Snažil jsem se napodobit i tvar, který má to zábradlí ve vystřihovánce, i když úplně dokonale to samozřejmě nešlo. Takže slepil jsem to všechno vteřiňákem, následně nějaké ohnutí do požadovaného úhlu, dolepení dalších příček, nástřik základovkou, používám plnič, který se používá normálně na karoserie aut a ve výsledku potom černá barva na dobarvení toho barevného odstínu. Celý dílek jsem potom na kabinu přilepil pomocí vteřinového lepidla, kdy jsem opravdu jenom takovou, řekněme, kapku dal na spodek toho zábradlí a jednoduchým přilepením tam pak zábradlí drží. Já to tady sice mám v prostředku videa, ale doporučuji tuhle tu operaci dělat pokud možno až na konci, abyste si to zábradlí při nějaké manipulaci potom následně neulomili nebo neutrhli. Další část je potřeba udělat korbu. Já jsem si vzal tu složitější variantu, to znamená variantu s modelovými koly. Opět ten základní díl jsem podlepil, vyřezal otvory na osičky na budoucí kola. No a přišla na řadu samotná korba. Troufám si říct, že nejsložitější dílek v celém modelu na tvarování, lepení i následnou přesnost. Takže všechno bylo důkladně nalíhováno a mohl jsem začít skládat a lepit požadovaný tvar korby. Side. I don't wanna waste what's left. The storms
we're chasing leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. Všechno je důležité pořádně přilepit, nechat zaschnout. Já opravdu ze stavbou nechvátám, někdy mi to trvá až neuměrně dlouho, ale snažím se všechno pořádně nechat proschnout, zatěžkat, slisovat a tak dále. Takže tady i u té korby používám různé metody na lisování těch dílků. Lepidla nenanášíme mnoho, může to tak možná na videu vypadat, ale opravdu snažím se ho tam dávat jenom trošku. Já pak většinou vždycky ještě pak celou tu lepenou plochu sjedu a stahnu přebytečné lepidlo dolů. Takže pokračuji ve tvarování té korby. Mám korbu slepenou danou stranou, tak následuje přilepení koleček k tomu základnímu dílu. Já jsem tady právě kvůli designu musel ještě zvolit to, že jsou kola trošku dál od té hlavní konstrukce, protože bych potom nedal vlastně korbu dolů. Ten design trošku ty kola tím narostly a jak říkám, korba by potom ležela na tom designu, což by nevypadalo úplně pěkně. Takže jsem si udělal z černého papíru takové černé proužky a ty jsem tam také vsunul mezi ten základní díl a to kolo, abych dostal kolo dál a měl jsem je všechny stejně daleko od sebe. Následně přilepit korbu a model byl skoro hotov. Opět se mi bohužel stalo, že některé záběry nebylo možno použít, protože buď jsem utekl ze záběru, nebo to bylo tak rozmazaný, že tam stejně nebylo nic vidět. Každopádně i přesto vám děkuji za shlédnutí tohoto videa. Věřím, že vás to třeba také motivuje ke stavbě papírových modelů. No a budu se těšit na kanále Krejcák u dalšího modelářského videa, které by mělo, pokud možno, v blízké době zase následovat. Děkuji, mějte se pěkně a zatím ahoj.